Vítám vás v Praze ve Stodůlkách v britské čtvrti, kde bych vám rád představil k prodeji pěkný byt ve vynikajícím stavu o dispozici 2+KK s lodžií a s garážovým stáním. Pojďte se na ten byt podívat. Byt se nachází v 5. patře zánovního cihlového domu. Jsme jenom pár minut chůze od obchodního centra Zličín, kousíček od metra a na přivadič na dálnici je to, co by kamenem dohodil. Byt je o dispozici 2+KK, plus je zde velká koupelna se sprchovým koutem a s bidetem, prostorná komora a pěkný balkon. Pokud byste rádi bydleli v pěkném bytě 2+KK s vlastním garážovým stáním a s velkým balkónem, navíc v nádherné lokalitě v britské čtvrti v Praze na Stodůlkách, bude tenhle byt pro vás skvělou volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto bytu. Rád se tady s vámi potkám na prohlídce.